Expo City. Jdeme najít českou vlajku. Tak kde jsou ti čehuní? Že by? Jo. Republika Čeká. Jedu jak paša. Ah, to je masáž. Pojď, Niky. Ty vole. To jsem se... Jsme se málem posrali teď. Na to potřebuju jít. Jo, tam je ta... ten vodopád. Taky máte ten pocit, že vaše žena musí navštívit každý záchod, který potká? Jednou vyčurát, pak převlíct, pak umýt ruky a ty vole furt dokola. My strávíme půl dovolené na hajzlu. A druhou půlku dovčí strávíme převlíkáním. Protože jednou je zima, pak je teplo, pak je něco mezi a tak. Chlap se ráno oblíkne, vezme si tričko kraťasy. je v tom celý den. Ženská ne. Ta vyjde z baráku v dlouhý gatí, za chvíli má krátký, pak má sukňu, jo, protože ono, v taxiku je o 2 stupně jinak než v metru, je o 2 stupně jinak než v obchoďáku. Další kapitola je venkovní prostory, protože tam je horko, že? Ale pak si můžeš sednout i do stínu. To není sranda, protože ve stínu je zase jiná teplota. Nekonečný boj s teplotou. Sekce s alkoholem. Martini. Alkohol free. Moskou. Non-alcoholic. Piña colada 0%. Šampáňo 0 alkohol. Klimatizace v zastávce autobusu. Ježišmarja, díky. Díky bohu. Lenka by se tady mohla živit jako fotografka. Věřit těm svým Japoncům, že mě prodávají cihlu. Tady máme mořskou panu nebo lachtana. Někdy se divím, čem tady vylezou lidi ven. Tady navíc ještě na pláž. Mně to připadá, že se nedívají prostě jaký je počasí, ale aby si vybrali to nejlepší, co mají v šatníku a machrovali. Jsem našel geniální zařízení na pláži. To je úplně pro mě. Takový sedátka tady ve stínu. Ježiš. Borci si půjčili auto někde a teď tady s tím machrujou. Závidím, no. Co nadělá člověk. No, no, nepadá to špatně. Ještě s autobusem, tyjo. Lambo? Co je toto?
McLaren. Vypadá dobře. Jak je to placatý, tak natáčím. Jebo. Pozor. Historický okamžik. Já to tady dělám běžně. Jo, poprvé. Jenom výjimečně to tady natáčí. Poprvé v životě pán věší prádlo. Ona z toho dělá drama, ale je to moje běžná, dá se říct, denní činnost. Tak. Na denní bázi, je to činnost na denní bázi. Něký divej. Stejně tak jako žehlení. Táta věší prádlo. Vaření. Ještě nám ho vyžehlí, no to jsme ani čekali. Žehlení, vaření, ještě, že máme důkaz. Ještě, že máme důkaz. Všechny domácí práce dělám. A dělám je rád. První alko, pivo v Emirátech. Tady každé ženské srdce zaplesá. Tolik lásky pohromadě. Dívejte, tam chčíje do záhonu. S těma zelenýma. A on tady zalívá. No, to mě úplně zmátlo. Jsem viděl hodně. Už jsem viděl hodně, ale toto. Tak mi tak zapouzuj. Máš blbý šaty na to. Butterfly Garden začíná motýlím hřbitovem. Pak se dovidíme i nějaký živý. Ale mají to pěkně naaranžované. To je taky z motýlů vlastně udělaný ten jeho hábit. Tyjo, ten je krásný. Furt motýl. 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 Motýly. Dva motýly. Dva motýly. Motýl. Můra. Motýl. Takže vyfasuješ bundu, gatě, boty, ponožky a i rukavice. A jdeš na tučňák. Co to není fejkový? To je úlet. Tady je tak minus 10. A tady je restaurace. Haló, zdrhávám. Stop. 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 Tam běž. Jde domů. Bez bezáčky. Hey, Holly. Come on, boy. Yes, you walk like penguin now, yeah? Let's go, buddy. No, tučňáky jsme nakrmili, teď jdem nakrmit sebe. Tady máme snídaní. Jak po náletu kobylek. Kdybyste chtěli nějaký chlast, tak MMI. Mají tam všechno, za celkem normální ceny, akorát je potřeba mít pas s sebou. Burj Khalifa, Dubai Mall. Welcome to Dubai Mall. Vypadá, že pojízdná lávka. Na opravy a montáže. Kurva, ale to je jako... To by nebylo na mě. Teď mu úkol se prdel. Tady se hraje večerní liga. Rybníkáři.
z místních obchodů. Na prvním fleku jsou, myslím, Armani, těsně za ním Gucci. Nejlepší střelec té ligy je, myslím, Mustafa Jabbar, který má asi za 22 utkání nazbíral 38 bodů. Takže ten je jako, ten má našláplý celkem. 124. patra. Celková výška je 828 metrů. Tak ještě jsme vyběhli do 125. So my friend here, who's doing nothing, come and help me. This side. Raise your hand straight next to you. We have a rule for this. Do not eat the bird's food, yeah? Almost yeah. Sure. By the size of the mouth, small mouth. Oh, yeah. So you mean this small mouth is a girl? Close body. By the yes, Gigi, in our life, in Toucan's family life. A lovely Santonios. Tak to šlape dneska. Je, tady se holky válí po zemi. Kdyby někdo zháněl, mám číslo. Chtěl jsem záběry tam zepředu, jako z pohledu řidiče, ale já tam bohužel nemůžu. Tak jsem tam vyslal ženu. Taky se vám stává při nákupech s ženou, že po 10 minutách cítíte úplně totální vyčerpání, které přechází v totální nasrání,
až k celkovému vyčerpání organismu. Jsem tu 15 minut, jsem před tím celkovým selháním organismu. Bude to zlé. Dnešní prohlídka bude v Dubai Frame. Z dálky to tak nevypadá, ale to je výška jak prase. A tam budeme chodit, tam jsou ty průhledné skla na podlaze. A tam já budu chodit a tam budou padat ty hovna. Díky, pojď, pronem to spolu. Ty, já to nedám. Já se bojím. Neboj. Už to přecházím, ale jenom tam, kde jsou ty nosníky. Ty vole. Jdu se přebalit. Tyhle, tam bude tak 100 kilo zlata. A je to vyložený. Kolik tam toho mají toho zlata? Koupíme si kamizolku ze zlata? Cenu by potřeba vědět. To nebude drahý. Půjdu dvě odpoledne na fušku a mám to. Že borec, co měl Gucci kabelku a Rolexky hodinky, tak je v prdeli. Kam zdrhl? To možný? Tam mi zmizel v uličce. Já to natočím kvůli pojišťovně, jo, Niky? Jo, budeš opatrná, dobře. Jak vypadám? No tak přece jen se tady nande nějaká prasárnička. Si tady mají výstrahu, že se nesmíš dotýkat. Ale dveře mají nezajištěný. Skoro upadly. A vevnitř všechno přístupný do teku. Takže na dětském hřišti nic moc. Nebo u dětského hřiště. Dubai Safari Park. Ten má tu frasnu. Se nedím, že děca vakne. Toto, když někde potkáš, tak se musíš pokakat. Jsou úplně děsivý.
Rozhodl jsem se, že zamakám na figuře. Nejlepší začátek je, si myslím, plavání. Takže dvakrát denně 20 bazénů. To je zase něco pro mě tady, ty schodky. Zašli jsme k Vietnamcovi a poprvé vidím tady menu na tabletu. Vegan. Ježi, to jsou na špatné stránce. Pryč, pryč, jeď, jeď. První dojem je, že to je jak pro vrabca. Bagetka. Pad, jenom se čum, ale nešahej na to. Hotel Atlantis. Tak za 10 let tam bude náš pokoj. Jo? A nebo tam. A nebo v Maringotce tady, no, uvidíme. V země se tady stala úplná hospodyňka. Uvařil jsem kukuřicu. To je ale jako nic, že? To je nuda. Ale tady. Dýňová polévka. No. Tady už mám postavené mléko, kterém budu vařit rýží a budu dělat rýžový nákyp s mangem výborným. Asi se už fakt dost nudím. Jo, a toho mrďasu kolem si nevšímejte. Čo Aladin, neštartuje? Příště kámoš. Čau. Je trenažér. To bude nějaký prdítko, na to bych mohla i já, ne? To jede. No je takhle. Takový kivadlo. Ty vole. Aha. To je celý dokola. Jo, tak. Tak to vynechám. Co to je? Párátko neboli Flaxenpeitzer. První restaurace, kde měli pivečko. Budweiser. Americký. Za 28. Takže za 180 korun. No, kolem 2 kilo za pivo. Ale musel jsem si ho dát, jako je rarita tady. Akorát tu barvu takovou jsem viděl naposledy na urologii. Něco z elektroinstalace v našem bytě. Rozvaděč. Hnedka u vstupu. Na první pohled to vypadá stejně jak u nás, ale jsou tady drobné rozdíly. První, co mě zaujalo,
je tady ta tabulka, kde je napsaný, kdo to dělal, jo, a údaje k tomu rozvaděči a k té instalaci. Taková jak kdyby revize. Jo, jsou tady proudový chrániče, jaký tady jsou, jaký okruhy jsou za jednotlivým proudovým chráničem, jak, čím je to jištěný a jaký kabel je použít, co je to za okruh. Tady je wattáž, takže vždycky tady je třeba světla, wattáže v jednotlivé místnosti a na kterou je to fázi a kolik tam je wattů. Je tady RYB, to bude L1, L2, L3. Oni to tady mají značený RYB, protože asi barevné značení fází mají red, yellow a blue. Takže i tady mají vlastně označení jako L1, L2, L3 a u toho jednotlivý příkony a pak výpočet celkem 9285. Tady na tom papíře jsou všechny důležité informace o té instalaci. Tohle kdyby bylo v každém rozvaděči u nás, tak při těch revizích je to mnohem snazší. Měl jsem tady hodně času, tak jsem přemýšlel i o tom, že bych odšroubil tady ty dva šroubky a mrkl bych se dovnitř, ale pak jsem zjistil, že oni nemají masku zvlášť a rám zvlášť. Takže tady, až to pak bude chtít někdo rozdělat, tak mu to upadne i s kusem omítky. Tady je hlavní vypínáč, 40 A, a pak jsou tady tři proudové chrániče. Jeden chránič je 100 mA, všechno to jsou ACčkový, takže jeden je 100 mA a tyhle dva jsou 30 mA. To jsem si říkal, co mají na 100 mA a je to tady na tuhle sekci a jsou to světla a klimatizace. Takže světla tady musí mít přes proudový chránič, ale asi stačí 100 mA. Ty další dva sekce, sekce 2, to je tady na tu část, to jsou sami zásuvky a sekce 3, to jsou tady tyhle okruhy. Už taky jenom zásuvky po bytě. Další odlišnost je, že tady v té tabulce mají napsaný, že světla jsou 2,5 tažený a ostatní okruhy, jako je klima a zásuvky, jsou 4. A je podle toho i to jištění. Světla jsou teda na 10, všechny jističe jsou C-čkový a světla jsou 10 a zásuvky jsou 20. Jen tady je jeden okruh, který je 32. Zásuvky obyvák jsou na 32. No, což už jim nemůže vůbec sedět podle průřezu vodiče. No, ale... Naproti silovému rozvaděči je datový rozvaděč. Vypínače tady mají nahoru vyplý, dolů zaplý. A ne, není to přepínání, je to jednička vypínač. Protože i tady v koupelně jsou takhle vyplý a takhle dolů zaplý. Všechny větší spotřebiče mají zásuvky ještě ovládaný vypínačem, kde mají i nápis washing machine, se pračka, tady je dishwasher, myčka a tak dál. Do bytu je zavedený i plyn, který se dá taky vypnout tady vypínačem. Tady je gaz. Tady je elektroventil. Dveře rozvaděče mají pospojený, ale tady jim to stejně nedrží. Je to mají volné. Závada. Záchod, koupelna, je strop ze sádroše, ale co mě je divný, že mají tady takový díry podél toho. Tady po celém obvodu je tam prostě taková spára. Ne. Vůbec nevím proč. Zbaleno a frčíme domů.